Zdravím nás, přátelé, při Péťově dalším 11. situačním ringu. Opět jedu po klidné části dálnice v pravém pruhu svou konstantní rychlostí. Dnes si navázat na svůj včerejší situační ring, v kterém jsem začal polemikou o hádkách. No, dneska mi jde na mysl, ne jak asi si dal přemysl, jak varšoval můj táta, když si, bylo maminka, to nejde, to jedno. Ale u těch hádek, jo, říkal jsem, že je důležitý, jo, se občas pohádat, ale tím je myšlel hlavně, že to nemusí být vloženě hádka, záleží, kdo si po tím, co představí. To ale hlavně je ta výměna názoru, abychom poznali, jak a o čem ti druzí v souvislosti s tou společnou tématikou smýšlí, jo. Víte, že prší, ale já jdu opatrně. Aha. No, výměna názoru za účelem vnést do toho světlo a právě, když se té hádce dá záměr, aby to bylo přínosné, pokud možno všem, nebo takhle, přínosné všem... Už mě to nebaví pořád dokola opakovat. Přínosný pro všechny to bude. Kolego Hrabátku, vraťte se zpátky k svému výzkumu. Takových dotací jsme do vás nacpali. Tak tady ztrácíte čas. Přesto si dovolím do tohoto Petrova projevu vstoupit a upřesnit něco, na co ten nabubřelý alternativec, teď myslím Petra, zapomněl. Když se lidé hádají, tak pokud motivem té hádky je nějaká bolest a pokud ty strany vzájemně tu bolest uznají, je šance, že si ji odpustí a hádka se rozplete. Například kolegu Hrabátka. Vyrůstal jako velmi slušný, hodný chlapec plnící všechny úkoly na hvězdičku s jedničkou, když tu náhle byl druhý v matematické olympiádě. Chudák trpěl jako zvíře a od té doby zahořkl. Bylo mu jasné, že někdo musel podvést výsledky, protože kdyby je nepodvedl, tak jasný důkaz, nezaložený na pouhých domněnkách, že by byl jako vždy první. A to v případě, i kdyby onemocněl a nedostával se. Zahořkl a ze své bolesti se z něj stalo akademické košťátko. Přátelé, s tímto malým vysvětlením se loučím a už dáme mi akademové pro toto alternativní video o Petrových výplků prostor na schlepříště. Loučí se zvědavý akademik Invalida Karásek. Nazdar. Bytostem cítícím, který tam nemají záměr škodit, jo, protože proč by to, ale ono to může být přínosný s bytostem, který mají záměr škodit, ono to třeba může vyškolit, aby neškodili. Tak prostě mít tam záměr, ať je to přínosem a pro všechny, jo, i když třeba s sebou počíná, ale přínosem pro všechny, jo, a ono to s sebou počíná, to lze vyložit různě. A teď malinko odbočím, když takhle něco sděluju, tak jsem nejen já zjistil, že někteří lidé, kteří to slyší, tak nejen, že si to, co říkám, vysvětlí jinak, to je přirozený, ale naopak si ještě k tomu doplní to, co jsem neřekl a co ani neslyšeli, ale chtěli slyšet. A na tom potom staví ve stylu, když ten Petr to tak povídal. No. Dneska mi slíbili akademové, že tu nebudou, tak uvidíme. Nejsou, už by ne. Já je teda neviděl, jo. Při té hádce, jo, tak se objevují se podněty, které nás znervozují, jo, nebo které nás ohrožují. A když je to vhodný, tak je dobrý, ale zase se záměrem přínosu, jo, ne z nenávisti, ale se záměrem lásky,
ty ohrožující podněty zesměšnit. Buď nějakým vodným sarkazmem, černým humorem, čímkoliv, jo. Ale pokud to bude v lásce, je to v pohodě, jo. A víte co, zase něčí zvrácený pohled je, že láska jenom medovato, zkouřené vyholené medovato. A máme si všichni rádi a ta láska a pravda vždy zvítězí. Jenom aby byla dost trávky. No, teď jsem ukázal ten počátek té všeobjímající lásky, která bez, jo, bez čoudu neobejme ani prd. A ne. Kam to vede? Vede to k šílenství. Jo, ale ne, to už bych zabřával do politiky, tam ne, ne, to nehodlám, to je na mě, i na mě moc velký svinstvo. A teď k těm hádkám ještě zpátky, jo. Tak zase, je dobrý, když jsme tě naťukli ty holdrobní látky, tak hádky vést pokud možno zastřízlivá, jo. A obvykle bývají, nebo tu výměnu názoru, bývají při trošku pohnutých, zbouřených emocích, jo. A tam je vhodný, ale zase, zdávku selského rozumu. Ne, že ten Peťa říkal, tak se zlijem jak duky, jo. Dát si třeba buď malýho panáčka při tom, jo. Ale moc to neroz... No dobře, každý si dějte, co chcete, jen na nás, jo. A nebo i třeba kdyby hezbánkový čaj, taky může sklidnit. Ruňkovej, mátovej, mátový jde spíš snížit tlak. A to taky se může hodit. Takže doplnění včerejšího situačního Peťova rinku desítky, rinkem jedenáctkou. Výměna názorů je velmi zdravá. Je potřeba dbát, aby to bylo v lásce. A s tou láskou může souviset, že vhodným sarkazmem, vtipem, nadhledem, nadsázkou, jo, a pokud možno co nejlaskavěji, zesměšníme to, co nás ty podněty, té hádky a ty jo, okolnosti, jo, i kdyby jiný jak nás zesměšníme, ale tak, aby ty účastníci té výměny názorů, aby nebyli zneuctěni. Což by nastalo třeba tím, když by se sklouzlo k lacinému tlačení vlastní pravdy z zabetonovaných uší, jo, a ve sprostých nadávkách co největší silou si vydobít tu svou pravdu nastolenou, neústupnou. A zatím to se ale skrývá malý, vystrašený dítě, nebo též sprateček někdy, jo, ale to dítě, to, ono tam je, ono tam bývá i to dítě, i ten sprateček, jo. A právě tou přefouklou arogancí a tou silou, když se razí pravda, která nakonec ani pravdou být nemusí, že to být jenom boj se sebou sama zkreslený a promítený a toho druhýho, tak potom to dítě trpí. Spratečkově je na chvíli dobře, užije si svých 5 minut slávy, ale potom žije v nadřazené prázdnotě, kterou si zpestřuje sadomasochisticky naplněným životem, jak neustále na někoho nadává, někoho zesměšňuje, jo, někomu spílá, jo, třeba když jsou zrzené ženy, které si to neřeší, jo, ještě jim nedošlo, že se v podstatě zrzeli sami, jo, s takovým tím, tak potom už třeba většině nadávají na muže, jo, nebo muži, kteří mají pocit, že je zrzeli ženy, tak zase potom většině, dokud se neproberou, jo, tak nadávají na, prskají na ženy, zesměšňují ženy a tím si zpestřují tu prázdnotu, kterou si způsobili, že dali prostor spratečkovi na úkor plačícího dítěte. Protože i ten největší drsňák, pokud zůstal zdravý, po té, co si prošel peklem, tak v něm to dítě, který umí plakat, je. 7,5 minuty. Ale protože jsem říkal, že tu nebudou akademové a oni tu stejně možná budou, tak už to dnešní video Péťův situační úplk číslo 11 plus 0. díl, který byl bez čísla, s číslem 0. Tak pro dnešek, přátelé,
já se loučím, ale mě se moc nechce. Aspoň minuta, tak se rozloučím, jo, dobrý. Zase se brzo uvidíme, nebojme. A dejme pak soukromí. Průtok slza lítosti, že se zatím nevidíme. No, se točí na to načíká. Ahoj.